Dobrý den, vítejte FEDU TV. Prezentace v PowerPointu zná naprostá většina z nás. A většina z nás má taky dojem, že je to spíš takové nutné zlo, plné nudy a jednoho a toho samého slajdu. A tak bychom se měli položit otázku, jestli vlastně PowerPoint vůbec nabízí nějaké možnosti, které jsou na rok 2016 tak nějak jako aktuální. Nabízí tedy? Pojďme se podívat na netradiční efekty v PowerPointu. Bude to nový seriál, který poběží na EduTV. A my se dneska uděláme takovou ochutnávku. Co tedy všechno vlastně můžeme v PowerPointu udělat? Pojďme se podívat. Ta prezentace může být různorodá, může být dynamická. Graf nemusí být vždycky ohraničený. Klidně může být jako součástí v podstatě celého toho slajdu, tak aby ho zbytečně nerušil. Stejně tak jako texty mohou vystupovat spoza nějakého obrázku. A navíc nemusí to být jenom jeden obrázek. Může to být obrázek, který je přes několik slajdů a v podstatě tím vyvolává dojem takové dynamiky v prezentaci. Nemusí se to týkat jenom takových jednoduchých obrázků, může to být klidně velikánská fotka a tak nekoukáme jenom na jednu stranu řeky, ale třeba i na druhou. No, a když si domyslíme, že tam doplníme určitý text, tak to bude určitě prezentace, která není úplně typická. Nebo představujete produkt, tak proč ho ukážete hned? Můžeme to udělat tak, jako aby to bylo zajímavý, že jo? A postupně teprve zobrazit, že prodáváme croissanty. Případně jsou takové prezentace, kde se pracuje s hesly. Jednoduše, že jo, výstižně, dynamicky, a nebo přirozeně. No jo, ale co vlastně? No přeci mluvení, spatra. Tak takovéhle možnosti nám nabízí PowerPoint taky. A těm se chceme věnovat v tomto seriálu. Hned v dalším videu se dozvíte, jak některé z těchto efektů, které jsme si právě ukázali, budete schopni udělat i sami. Ale byla by škoda, kdyby vám takové video uteklo, tak se přihlašte k odběru, no a na viděnou zatím.